doktor Pomahač stělesňuje jistý sen mnoha českých mladých lékařů nebo obecně vědců. On je lékařem mimořádného formátu, který proslavil naší zemi široko ve světě, ale také povýšil obor plastické chirurgie jako málo který z jiných lékařů i v minulosti. Český lékař, který po škole odjede do Spojených států, tak udělá fantastickou kariéru na jedné z nejlepších adres, která vůbec v medicíně existuje. Zatím musela stát neuvěřitelná práce. 120 hodinové týdenní programy měl, což je strašné číslo, a říkala i jeho manželka Anka, že někdy pomalu za chůze usínal, usnul kdekoliv jinde, tak strašně byl unavený, ale dostal svého. Tým pod jeho vedením provedl 3 transplantace obličeje, což byly první transplantace obličeje na území Spojených států. Obrovský význam má jeho poznání a v tom, že on byl schopen vytvořit jakýsi algoritmus pro celý proces od odběru transplantátu až po jeho našití. Já jsem kardiolog, takže nejsem chirurg, ale provést transplantaci obličeje zatím musíme vidět léta přípravných prací. To není jenom o chirurgii, to je především o vědě. On vlastně poličtil toho člověka, který byl těžce zraněn a devastován v obličeji. To znamená, že v té střední etáži obličeje je zachována mimika tím, že napojil nervy na určitou část na rozdíl od všech ostatních rekonstrukcí, které se tímto způsobem nedělaly. Léta práce vedou k tomu, že vlastně můžete provést něco takového, co se stane milníkem v medicíně, a ne milníkem pro Českou republiku, ale milníkem pro celý svět. Pro Bohdana Pomahače platí více než pro druhé, že velikost člověka není dána tím, jaké má funkce nebo tituly, ale jak se chová, jedná, jak je skromný a kolik pokory nosí v sobě. To je přesně Bohdan. Takže Bohdane, díky.